Takže ahoj ty lidi, vítám vás u nového videa. Jak vidíte, není tady nikdo, takže je čas udělat prank na Páťu. Takže, no, jak mám začít, tyjo? Nevím, jak mám začít. Takže lidičky, snad jste si toho všimli, že jsem si objednala takový ty... Nevím, jak se tomu říká česky, vycpávky na prdel. A chtěla jsem vidět jeho reakci, jak bude reagovat, jestli si to vůbec všimne. A co udělá, co řekne. Jsme nakupovali dárky na Vánoce, on byl v práci, no tak každou chvilku má být tady, takže uvidíme jeho reakci, jak zareaguje, jestli si to teda vůbec všimne. Když ne, mi z toho nepůjde, ale když jo lidičky, tak nezapomeňte lajknout, koment a sdílit. Tak lidičky, jdeme na to, takže zatím ahoj. Takže lidičky, už je tady Páťa, takže jdeme na to. Už je tady tati, budeme dělat TikTok. Ahoj! Pošu, ukáž, no, děláš TikTok? On dělá, teď jak si ho dělá TikTok. Teď jej mami dělala, viď? Děláš TikTok? Ale to jenom fotíš, co tam je? Havo, no tak pojďme, fotíme se. Pojď, pojď. Tři, čís. No, dělej. Pum. Čís! Uka, tak ti tady pošu. No, dělej, pojď dělat TikTok. Koukej. Sexy, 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 sexy. No pojďme udělat TikTok. To dělá co dobu. No, who sexy, who sexy, who sexy, who sexy. Co jsi vezla? Kde za to? A basy? A kde tam jsem dělala teďka? Dělej TikTok. Nugetky na brutal. Dělej mi trošku. No pojď dělat TikTok. Co ty nugetky palivý? Čo? Děláš ty to, ukáži mi auto, ukáži mi, máš auto. Tady jsou ještě ty cheese bites. Ukáži mi tady to, ukáži mi tady to auto. Ketchup mi trošku dones. Řekni, takže dneska... Má... Čo křičíš? O, tady mi děláš, musíš tak... No. No. A to nebylo to pálivý, Páťo, ochutnej to. Tak. Můžeš, papáme. Teď to můžu? No, můžeš. To je syroček. No. A chvilku toho tady jde, jako kráva, potom to zná. Půjdu tady to. Já nevím, fakt, ochutnej to. Pali? Nebali. Ketchup! Ketchup! Dala na mě lásko. Ketchup! Nebali. Pali! Pali? Nepali. No. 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 Ty děláš taky TikTok, tak jo? Hej, Paťo. Máme, já chci pití. Jo. Ty chceš pití? No. A mě dones. Co? Kon. Hej, bez matky. Hej! Co ti dala? Hej! Pojď sem! Ne.
Co jsi dělá? Co jsi dělá? Pojďte! Dej mi pokoj. Pojďte. Nejdu. Co je? Stan! Koukej! Co je? Kojem. Já nech mě bejt, mě se najíst oči. Stoupni si! Co jsi dělá? Nic jsem neudělala. Otoč se. Otoč se. Dej mi pokoj. Otoč se. A co, mě chceš kudat? A tak opi mě. Jo. A vypi mě. Co jsi dělala? Co jsi dělala? Nic, pane tělo. Nic. Dneska otoč se. Co jsi tam dala? Já jsem mluvila. Mluvit zpátky na to. Vole, ale já jsem si přesám nevšiml ani to. Dobro, protože... Tak kdyby si měla velkou prdel. Ty hajzle jedna. To je moc velký, fuj. No takže lidičky, nevím, ani jaká jeho reakce byla. To měl být prank jako na tebe, jako mám sexy zadek, ale nějak to nejde. Co si o tom myslíš, mám si to nechat? Ne, je to moc velký. Ne, zabila si, takže byl to jakoby prank, mám jsem dostal šok. Jsi jel, že jsi stoupla, ale dobrý no, lidičky, no, tak uvidíme jeho reakci teda, no. Uvidíme, co vy napíšete. Jestli si to mám nechat, nebo ne? Bude chodit takhle ven. ukaž, jak to vypadá. Vole, dobrý. Takovou prdel mít. Černošky mají takovou prdel. Já černošky nechcem.